Krásný den, zdravím vás. Mé jméno je Petra Kozejová a já vás tímto vítám u další lekce Yoga s Češkou. Dnešní lekce je věnovaná pranájámě. Proto pro vaši praxi dnešní nepotřebujete nic víc než podložku a možná jogový blok, na který si usedněte, nebo váš oblíbený, ať už jogový nebo obyčejný polštářek, tak aby se vám uvolnila spodní část zad. Tak pomaličku usedneme do pohodlného jogového sedu. Výběr nechám na vás, může to být buď pozice sukasána, nebo možná turecký sed. A v případě, že vám to je tedy příjemné, usedněte ať už na váš polštářek nebo jogový blok. Dnešní lekce bude věnovaná pranájámě, což je takzvaná práce s naší vnitřní energií, protože prána znamená v jogovém jazyce právě energii. Pranajáma nás učí takzvaným dechovým technikám. Dnes budeme mít tři vybrané dechové techniky, a to takzvaný plný jogový dech, dech ujjayi a dech nádhi shodhana. Nejprve se tedy usedněte na váš blok, krásně narovnejte vaše záda, bradu jemně podsuňte k vašemu hrudníku, tak aby se vám natáhla vaše krční páteř. A ruce si dejte ať už buď volně na kolena, nebo do takzvané džňána mudry, anebo spojte vaše dlaně vzhůru a společně spojte také vaše palce, takzvaná diány mudra. Výběr nechám na vás. Pomaličku si zavřete vaše oči a pouze vnímejte váš dech. Zkuste váš dech nekorigovat, pouze se do něj zaposlouchejte. Vaše záda jsou krásně rovná, ostatní části vašeho těla jsou uvolněná. Od vašich nohou, kolenou, boku, jemně podsazená pánev. Přes vaše ruce v jakékoliv vámi vybrané mudře. Přes rovná záda otevřený hrudník, ramena jsou od uší. Brada jemně přitáhnutá směrem k hrudníku. A mimické svaly jsou také uvolněné. Pouze poslouchejte váš dech. Zkuste si uvědomit, jak s každým nádechem do vašeho těla přes vaše nozdry putuje chladivý vzduch až do vašich plic. A s každým výdechem se vaše tělo ještě více uvolňuje. Hluboký nádech. A s hlubokým výdechem přes váš nos můžete dát pryč jakékoliv vaše myšlenky, jakékoliv vaše napětí. Cokoliv, co v těle máte napjatého a nepotřebného. Nechte s každým výdechem toto všechno rozprostřít do prostoru před vámi. Užívejme si každý hluboký nádech a každý hluboký výdech. Existují různé životní situace, které námi nebo náš dech nějakým způsobem ovládají. A právě pranájáma je výborná na to, aby jsme se s naším dechem naučili pracovat, a možná v případě, kdy takovéto různé životní situace nastanou, dokázali svůj dech skorigovat tak, aby jsme se uvnitř nás samých krásně uklidnili. Proto je dnešní lekce věnovaná právě pranájámě.
Přejte si ještě 5 takovýchto hlubokých nádechů a výdechů. Jemně vnímejte, jak s každým hlubokým nádechem váš dech putuje po vaší páteři od kostrče, po každém obratlu až směrem vzhůru. A spolu s výdechem naopak obrací svůj směr a směrem vzhůru potuje opět dolů. Hluboký nádech vzhůru. A hluboký výdech opět dolů. Záda jsou stále rovná, oči jsou stále zavřené. Pohled směřuje do prostředku vašeho těla. Dopřejte si ještě 2 takovéto hluboké nádechy a výdechy. Poslední hluboký nádech. A poslední hluboký výdech. Opatrně otevřete vaše oči. Prvním vzdechu, kterým se budeme věnovat v dnešní lekci, je takzvaný plný jogový dech, který se nám skládá ze 3 částí. Thank you.